Hello, já jsem gotový ty toho videa. Máme nový den a nové město. Nevím, jak moc to je přečíst, ale... Právě jsem v Českém Těšíně, ve městě, do kterého jsem chtěl jet už předtím, když jsem poprvé cestoval do Polska. On si říkal, že to bude takový parádní jako místo, kde začít. Česko-polské pohraničí, jedno město, dva státy, že a tak dále. Akorát jsem zjistil, že ta cesta tam vůbec jako nevede úplně přes ten Český Těšín, že by to byla strašná zacházka. Tak jsem se dostal až dneska. Tady se mi líbí, je to tady krásně vidět, že máte názvy ulic v obou jazycích, jak česky, tak polsky. Jsem ještě zatím v té české straně Těšína. To mi tady připadá další věc, nevím, jak moc je to vidět, ale tady roaming a Vodafone.cz, vítejte v Polsku. I když jsem technicky furt v Česku, tak už vítejte v Polsku. Tady na budově školy vidíme zase ty průmyslové motivy zdejšího regionu. Které už dneska asi tak úplně neplatí. Máme nějaký slévař, oceli nebo něco, horník a obecně tady ten těžký průmysl. Ale minimálně se to tady dost zachovalo v této oblasti. A ta škola, to není jenom tak kolejdejaká škola. To je škola, základní škola s polským jazykem vyučování, případně polské gymnázium. Polské gymnázium Juliše Slováckého. Takže Český Těší, no teďka jsem to viděl, že tady čekal nějaký Polák na to. Takže se sem chodí asi učit i polský děti, do, tady na českou stranu, do školy sponzorovaný Moravskoslezským krajem. Aspoň ten gimpl teda, střední školy, že zřizujou kraje. Tak i sem chodí Poláci, to je zajímavý, tak to je propojený, to je víc než jsem myslel, teda to mě zajímalo, jestli ty děti chudáci třeba z Polska, no vlastně, teď jsem chtěl říct, že když byl covid, nemohli jsem mezi těma, takže nemohli jsem chodit do školy a ono přece jenom v covidu vlastně nechodil do školy nikdo, takže na to je jedno, na to už je to zapomenu, když jsem to řekl. Po vyloženě tradičním místním obědu jsem zalítal na místo, který předpokládám je tady hlavní náměstí v Českém Těšíně. Tady to bude městský úřad, docela monumentální budova tady. Zajímavé, kolik se tady, já tady na to moc nejsem, ale kolik je tady různých těch architektonických stylů, nebo jako té architektury. Máte tady tu radnici, pak tam jsou tamhle ty domy, které jsou evidentně zcela jiný, než pak tamhle ten na rohu a tamhle ten, předtím asi ty balkónky. Pak tady je dům, který má hodně zvláštní teda, to se moc krát nevidí. Pak jsou tady takový ty klasický jako domy toho rakouského stylu. A pak, no to tady teda není vidět, že za stromem, ale tady je takový ten dům ve stylu těch vil z první republiky. Zajímavé, jak se to tady krásně to, nebo krásně, jak se to tady prolíná, tak bych to řekl. A já teď budu pokračovat do polské části Těšína. Tady je zase další hezký příklad propojení těchto dvou měst, nebo tady toho města, těchto dvou států. Máme tady projekt nějaký zahrada dvou břehů, nebo ogrod dvou břegov. A tady vidíte, že no, je to vlastně propojení. Tady je ta česká strana, kde je Český Těšín a řeka Olše. A polská strana Česin a řeka Olza. Vlastně jedno a to samé, jenom jsou to proto dva různý názvy. A celý to tady vlastně je propojený. Tady jsou nějaká zajímavá místa, co se tady nachází ve třech jazycích, že v polštině, češtině a angličtině. Takže jaký jako hezký projekt propojení
těchto dvou měst a těch, nebo tady toho jednoho města, možná bych měl spíš říkat, a těchto dvou národů. Mně se tady to obzvlášť líbí, protože já nejsem vůbec pohraničení zdaleka, já to mám na evropský a český poměr do zahraničí docela daleko. Samozřejmě na americký poměr je to něco jiného, jo? Na americký poměr je to blíž, to mám blíž já do zahraničí, než oni to mají třeba od sebe do hlavního města svého státu, nedej bože do Washingtonu nebo něco takového. Takže jako na americký poměr jsem jako pohraničí sem, jo, v podstatě, ale na evropský a český ne. Takže pro mě je tady to takový exotický, že to je vlastně jedno město, který je rozdělený na mezi dva národy a běžně tady jsem teďka už poslyšel i v té české části hodně polštiny, tak je to pro mě jako mystický skoro až, nebo jako příjemný. Jsem tady teďka u řeky Oše a musím říct, že ta řeka teda úplně barikáda není taky přirozená, protože já to tady koukám, já nevím, jak moc se to vidí na té kameře, ale to by šlo úplně v pohodě přebrodit na druhou stranu, že pomalu větší barikáda je ten druhý břeh než ta řeka samotná. Samozřejmě jako teďka asi ne úplně začátku března, ještě docela zima, tak fakt jako nechci jíst tady do řeky, to ne. Ale zvlášť jako v létě si nedokážu představit, že to jako vůbec není žádný problém tady to přejít. Takže popravdě řečeno si nedokážu moc představit, když tady byl covid a tady ty dva břehy byly vlastně oddělený, tak jak to vlastně jako vymáhali, že jo, přece, no, protože ano, ty mosty mohly zablokovat, to jo, ale tohle fakt jako žádný problém přejít úplně není. No, ta teďka zimě asi jo, ale potom, když už bylo teplo, tak jako stačí sundat boty, vyhrnout to, nebo vzít holinky a přijete to podobně jak nic, protože tohle to fakt, jo, jako nechci nic říkat, ale tohle je teda řeka, to jsem viděl větší potoky, popravdě a hlubší hovně než tohle. Právě se nacházím na mostě Družba, který spojuje českou a polskou část Těšína. Teďka jsem v české části, teďka jsem v polské části, teďka jsem v Polsku. Je to tady polská vlajka, vlajka Evropské unie. To když se odzoomu, když se odejdu, tak to je Polská republika, hranice panstva. Tam je česká vlajka. Tady krásně vidět státní hranice. Jsem teďka přesně mezi českým a polským Těšínem, jak je to v dnešní době rozdělené. Se nacházím tady u pomníku padlým polským legionářům v první světové válce a mě zajímalo, jestli ten meč, který směřuje přímo na druhou stranu řeky do Českého Těšína, tak jestli to má nějakou symboliku, že ta socha míří přesně jako na Čechy nebo ne. Je to dost možný, protože to rozdělení Těšína bylo takové komplikované, řekněme. Kdybych měl srovnat náměstí v Českém Těšíně a Polském Těšíně, tak v tuto chvíli teda to v Českém Těšíně je něco lepší, protože tady probíhá rekonstrukce, asi to tady pak bude hezký, akorát teďka to tady zase tak úplně hezký není, no. A když tady koukám, tak už to vypadá, že už se to tam docela rýsuje, ale ještě to bude asi nějakou chvíli trvat. Teď podobně jako v české části tady máme mapu, která je český, polský, tady český těší na té západní straně, na té levý, a polský těší na té východní straně. A zase jsou tady popisky těch, jak v češtině, tak v polštině, taková typní polština, že? Takže Linek, pak je náměstí, tak Zámecký vrch, Slezský muzeum a tak dále.
Takže i tady je to vidět, ta provázanost. Já bych vám teďka chtěl povědět něco o historii Těšína. Protože to je něco, o čem, pokud tady nebydujete, anebo se o to nezajímáte, tak podle mě o tom moc nevíte. A podařilo se mi proto vybrat asi nejméně fotogenické místo, co tady je. Já jsem původně myslel, že to natočím na tom mostě, který spojuje ten český Těšín a polský Těšín, což by bylo perfektní, akorát tam bylo docela dost rušno, takže se to nehodilo. A na náměstí to tak úplně taky nešlo, jak jste viděli, tak jsem se tady dostal někde, kde je klid, a ono, když tady teď koukám, tak ono to možná nebude tak hloupý místo, protože, jak tady vidíte, on to je nějaký asi bývalý amfiteátr, tady to vypadá, že tady, jak jsou to tady zbytky nějakých hlaviček a tak. Teďka tady teda jsou takový docela kovový herci nehybní, kteří moc to tady nepředvádějí. Ale tady to místo evidentně má taky svoji historii. Stejně jako je ta historie právě tady toho města. A ta řeka, já jsem to chtěl točit na té řece, protože ta je zrovna důležitá, protože ta rozdíl dneska dělí ten český a polský těší. Ona jako hranice řeka přírodní, je to pěkná hranice, to jo, ale on totiž na Těšín, on to byl dříve součástí jednoho státu, od 14. století to bylo spadovo pod český krále, vlastně tady ta oblast. Pak to tady přebyli postupně Rakušáci, Habsburci, takže bylo to součástí Rakouska-Uherska, jako Rakouské Slezsko, potom co jsme ztratili Vratislav a tak. A po první světové válce si tady tu oblast nárokovalo jak Polsko, tak Československo. S tím, že Poláci byli rychlejší. A vlastně to tady rychle zabrali i tu část toho českého Těšína. Jenomže Češi říkali, že my bychom to chtěli taky, a Poláci měli taky svý problémy. My jsme tam měli ještě problémy s Maďarama, to taky Poláci taky s námi, teda jako s Maďarami měli problémy vlastně všichni, v podstatě kdo to šlo, ale Poláci měli víc problémů. Měli problémy ještě na východě s Ukrajinci a pak hlavně se Sovětským svazem, co tam postupoval, že bitva na Vysle a tak, to jsem říkal minulý rok, o tom už docela dost. Takže tam bylo jako víc situací a toho využili Čechoslováci a zabrali už větší část území, než původně měli. No, původně ta území bylo, že ji zabrali vlastně trošku a pak oni zabrali více. Jo, v Československu tak nějak připadla právě ta oblast za tou řekou, kde bylo hlavní nádraží a taková víc průmyslovější oblast. S tím, že Polsku připadla tady ta oblast, která byla o něco větší a bylo tady vlastně to historický centrum toho města. S tady s tou situací nebyla spokojená ani jedna strana. Ono totiž Čechoslováci se snažili říkat jako to historické určení, protože to tady bylo několik století vlastně Česka nebo Českého království. Poláci spíš uplatňovali to národnostní, protože tady bylo, vlastně tolik Čechů tady nebylo. No, ono tak, že tady bylo docela dost Poláků, takže Poláci chtěli jakože uplatňovat, že hele, oni tady mluví polsky, tak to tady bude Polska. Zajímá, že stejnou metodu nepoužili na východě Polska, v dnešní Ukrajině. Tam se jim to moc nehodilo, no, protože tam by s tím asi moc neuspěli, tam by to bylo spíš proti ním, ale to je jedno. A Čechoslováci, tak těch tady teda moc nebylo, respektive lidi, co mluví česky. Bylo to i dost Němců, jako hodně Němců tady bylo. Ono v té době, popravdě řečeno, jako to, jakým jazykem jste mluvili, tak ono vlastně ani tak jako neříkalo, co jste byl za národ. Dneska, když mluvíte česky, jak jste Čech, jo, ale tehdy to tak úplně nebylo, jo. Jako bylo třeba, to by Poláci mohli vyprávět v dnešním Vilniusu, jo, kde tam byl nějaký, kde psal polsky psal nějaký člověk, co se identifikoval jako Litevec, že Vilnius je Litvy a psal to z místa, který patří dnešnímu Bělorusku, jo? Takže to prostě jako dříve ten národ a ten jazyk tak úplně propojený nebyly. A to jsem odběh. Takže tady to bylo dost komplikované, to město se vlastně rozdělilo, během první republiky, mezi válečním obdobím to bylo tak rozdělené s tím, že ta jako to město to uškodilo samozřejmě to rozdělení oběma částem toho města. Ale ta československá část, tak ty si asi díky tomu nádrží a tak dařilo o něco více než tý polský. A Poláci byli tak trochu naštvaný na to. Tak oni podobně jako Hitler si řekli, že zaberou území, kterým podle jejich názoru patří. A když přišla Mnichovská dohoda, tak oni přišli a v okamžiku, kdy se Československo vlastně ani nějak nemohlo bránit, tak zabrali i tu českou část toho Těšína. Normálně tanky a vojsky to zabrali. A Československo s tím samozřejmě neudělalo nic. Pak to začalo tu českou část Těšína násilně, jako, jak to říct, polákizovat, nebo jako předělat, aby se tam mluvilo hodně polsky, takže spousta Čechů a Němců tam odsaď utekla. S tím, že teda si toho neužil ani rok, protože pak zautočil Hitler na Polsko a tu oba zabral zpátky a připojil to vlastně se k Německu. Tak to tak bylo
až do konce druhé světové války, kdy zase se rozhořel ten spor tu oblast, vrátil se do těch hranic před tou druhou světovou, takže že Češi měli tu stranu tamhle, tu stranu za řekou, Poláci tady tu stranu za z mého pohledu teďka tam, kde se stojím já nad tý řekou. A zase to bylo jako s předmětem sporu, jo, no ty vztahy mezi Českem a nebo respektive Československém a Polskem minulým století, jo, v první polovině minulého století bylo vlastně dost špatný, jo, to dneska už lidi ani nepamatuju, ale v té době to bylo jako, nebylo to úplně kamarádský. A pak až teda musel do toho zasáhnout velký brácha v úzovkách, Sovětský svaz, který řekl, hele, asi si tady nemůžete prát o takovou, jakou tady mají území, tak donutili podepsat smlouvu o československo-polském přátelství, aby už se tady jako o to neprali. S tím, že pak v roce 50, to bylo někdy v roce 47, a pak v roce 58 uzavřeli Československo s Polskem definitivní dohodu o československých a polských hranicích, která to kompletně stvrdila. Předtím byl ještě takový návrh, že by se třeba to Těšínsko mohlo dát Polsku, s tím, že oni by nám pak třeba za to dali Kladsko, což je oblast, kde žila jako česká národní menšina a která byla před druhou světovou válkou Německa, ale oni se to pak připadlo Polsku. Jo, je to vlastně nějaká ta oblast na severu, jak je tam taková ta díra, jo, tak tam docela Češi žijou. A dneska už asi tolik ne, a říkal si, že by to třeba mohlo připadnout Česku, jo, Československu. Asi na to měli o dost větší nárok než Poláci. A nakonec se to neudělalo takhle, zůstalo to tak, jak to je. A dneska je ten Těšín tady rozdělený taky tou řekou. Jo, ta řeka je jednoduchá přírodní hranice. V té době to tak úplně nebylo, protože ono ironicky, když se to rozdělilo na ty dvě části, tak ty lidi, co hlavně chtěli k Polsku, tak byli na té, tamhle na té straně, kde je dneska to ten český Těšín, a ty, co chtěli naopak Československu, tak zůstali na tady té straně, jo, která připadla Polsku, takže to bylo ironicky úplně naopak. No, to teda nebylo, říkám, jenom kvůli tomu národu, ale kvůli tomu, že Polsko v té době nebylo tak hospodářsky vyspělé jak Československo, ale vlastně je to dost zajímavý příběh a dneska už je to tady hezky provázaný a vlastně je to tady ta atmosféra přátelská, nebo jako přijde mi, dneska už se to asi tolik neřeší. No, právě jedním z důvodů i to jako nešťastnou obětí toho rozdělení bylo i to, že tady předtím mezi tím části města projížděla tramvaj, právě přes ten most Družba, kde jsem byl, a jak tam pak přišly hranice a rozdělení, to bylo rozdělení, tak ta tramvaj se zrušila v roce 2020 nebo 2021, protože tam bylo moc složitý to hraniční kontrol a tak dále. A že dneska už ty tramvaj nenajdete. Když nějaký spojínky na to jsou, že jsou tam třeba železniční koleje v chodníkách, nebo jestli tam můžete vyfotit s tou tramvají a takhle. Tak to byla taková v krátkosti historie tady Těšínska, co týče Česka a Polska. Tady taky taková mezinárodnost, tam právě hezky válí feldou Polák, tady po polském Těšínu. Teď popoje řeči vůbec na tuším, kam jsem to vlez, tady to vypadá nějaký zámecký komplex a spíš to vypadá jako, že to možná ani není průchozí, moc lidí tady není, spíš auta. A kde to tady vypadá? Já to tady jako úplně to tady nevypadá, že by to bylo průchozí, ale tak uvidím, zkusím to. Třeba mě to někam dovede. A když říkám někam, tak nemyslím ne do problémů. Tak dobrý, evidentně to tady průchozí je, takže pohoda, když tady to vypadá skoro jako jste vybírá stupní. Tady. Tohle to je zajímavý, tady jako jde zvláštní reklamní banér rozdělený, který tady propaguje oficiálně jako Rakousko, se tady snaží schánět levnou pracovní sílu, nebo pracovní sílu, co jim chybí, tady někde do hotelů, nějaký řemeslníky a tak dále, takže rekrutace je ad jako rakouský. Chcete být součást, nebo spolu víc informací na tohle. Jsem tady nikdy u nás neviděl, že by jakože pojďte Češi pracovat do Německa, do Rakouska, nebo to, když tam kolikrát jezdí z pohraničí, a tady na to je vložně reklamu. Jako vím, že mají Poláci rádi kostel, a říkám si, že to trošku nepřehání.
Protože máte jeden kostel vlevo a hned druhý, teda jeden kostel vlevo, hned druhý vpravo u sebe. V tom je možná výhoda, že jsem tady teďka v tuhletu roční dobu, protože ten kostel vlevo by jinak nebyl vidět, by byl celý zarostlý za těma stromama, ale tak jak je to opadný listí, tak jsou hezky vidět oba dva kostely, nebo respektive hezky vidět, no jsou vidět oba dva kostely, to je asi správný výraz spíš. Když byl ten Těšín rozdělený, tak té jedné části bylo vlastně ukradeno nádraží. A to byla ta polská část, takže Poláci byli nuceni si vybudovat nový nádraží. Ty je tady, a jak jste viděli, tak tady dneska už asi jezdí i český vlaky. No, tady byl vlak českých drah, motorák, směrem k hranicím a potom dále do Česka. Ono to tady není úplně vidět a za tady tu železnici je potok. Potok, který dělí v podstatě tu starou rakouskou část toho Těšína s tou novou, která už byla vybudována čistě v Polsku, no, polská část. Tak můžete vidět tam na té druhé straně, na tom kopci. Ta už vypadá poněkud jinak. To už má moderní, nebo dneska už tam nemoc moderní, ale modernější domy než ty staré rakousko-uherského stylu, které jsou na této části a které jsou vlastně podobné v centru obou těch dvou měst. Tak jsem právě narazil na něco, co jsem ani nevěděl, že existuje. Víte na to. Agrofert Polska. No, se toho člověk doví. Tak se tady aspoň můžu podívat, kolik stojí benzín. Takže 95, já opět řečeno nevím, jaký rozdíl mezi tím normálním a tím plus. Tak jsem dal do vyhrávání teda 7 zlotých a to by mělo být nějakých, to nebude vidět, ale 35 korun. Opět řečeno nevím, kolik teďka stojí benzín v Česku. A v Polsku teďka 2. března 35 korun. Si říkám, že když jsem v Polsku, tak nemůžu nenavštívit Biedronku. Doufám, že tam teda budou karty, protože já sice jsem doma ještě pár zlatých mám, ale samozřejmě jsem tam zapomněl. Tak uvidím. Tak jsem si připomněl, proč jsem raději chodil do Kauflandu nebo do Lidu v Polsku. Bylo to takový trochu nepřehledný tam, nebyl tam takový výběr a bylo to tam už mimo pečivo docela vyžraný. A proto jsem poslouchal, tak jsem tam zdaleka nebyl jediným Čechem teda. Co se týče cen, tak vlastně ani nevím. Já jsem nakoupil nějaký banány, pak čokoládu indoor, a ty housky, s tím, že ty nejlevnější housky, takový ty, co stojí, jestli co stále nějakých těch 35 halířů, já nevím, jak je to ten jako z těch malých zlotých, no. Tak ty už měly bohužel vyprodaný, takže za tu asi korunu a půl tam nebyly. Pak jsem koupil nějaký jiný a celkem to stalo 23 zlotých, takže nějakých 115 korun nebo něco takového. S tím, že ta čokoláda přišla, že byla docela levná, teda že stojí kolik nějakých 9 euro, 9 zlotých nebo kolik. Což je nějakých 45 korun, si myslím, že Lind takhle jako čokoládu u nás, že je o něco dražší, že takhle za takovou cenu ji kupuju tak v akci možná, a tady to bylo bez akce, takže to cenově vycházelo dobře tohle. Co se mi teda nalíbilo, jak tady mají hodně takový ty slevy, typu, co u nás moc nejsou, že tam dají jako velkýma písma, že to stojí třeba jeden zlotý, ale pak jenom tam je, že vede v případě, že nakoupíte 5 kusů třeba. A to tam bylo fakt jako hodně. Tak takové se úplně osobně nemám rád, u nás mi to přišlo zatím teda tolik není. Mimochodem taky pro ty, kdo se dovedli moje putování po Polsku, tak tamhle budou vědět. Už asi třetí, co tady vidím, žabka. Co mě trochu zklamalo, nebo respektive nevím, jestli zklamalo, je to, že tady v té polské části Těšína už nemají ty dvojazyční názvy ulic, jako v té české. Tady už málo kdy najdete ty názvy jako v obou jazycích, jako v té české části. No to asi nebude jenom tím, nebo nebude to tím, že by Češi byli nějaký spoustinný, nebo jako střícní, nebo tak, to si úplně nemyslím, když nevím, třeba jo. Ale dočetl jsem se, že v té české části Těšína žije asi 15% Poláků, plus ještě Slováci, Vietnamci a tak dále, takže je to furt jako takový mezinárodní město. Takže to tady v té polské části Těšína, takže žijou v podstatě jenom Poláci, takže to bude dost asi i kvůli tomu. A jezdí se nákupy teda Češi, což je teda druhá věc a ty tady trvá nežijou. A ono ani v té Biedronce, tak tam nebyly taky žádný nápisy v češtině. Takže asi tam možná po těch Češích tam třeba ani tolik netouží, nevím.
Tak jak jsem říkal, že ta řeka by se dala s hoňkama v pohodě přebrodit, tak tamhle zrovna teďka nějaký rybář to dělá, nebo respektive stojí v řece a no, úplně bez problémů se tam rybaří. A co je sranda, tak on stojí v české části řeky, ale prut nahazuje do té polské části řeky. Tak to by mě zajímalo, jak je tady to řešený, jestli to není braný jako nějaký pytlačení, nebo jestli stačí, když tu rybu vytáhne v české části řeky, nebo jestli nějaká jednotná evropská rybářská licence, což asi bude, ale já o tomhle tom nic nevím. To srandovní. Tak jsem právě přešel do české části Těšína a je zajímavý, jak si najednou připadá mnohem víc doma. Přitom jako zdaleka nejsem doma, jo, jsem 400 km od doma nebo tak nějak a i hodinu vzdálenosti od toho, kde já teďka dočasně přespávám v Ostravě, že, kde jsem ubytovaný. Takže zdaleka nejsem doma, ale tak nějak si tady připadám víc doma. A to jsem jenom přešel vlastně jeden hloupej most. No tady to vypadá trošku v té české části trošku jinak, ono ta polská část je hodně na kopci, v podstatě všechno na kopci. Když to tady jdu v pohodě na rovince, to je úplně něčím jiným. Jo, tam samý kopce, tady krásná rovinka, vlastně až tamhle k nádraží. A je to takový, skoro mi tady příjemnější. Ono bylo zajímavý tady vlastně bejt, no, co mi to jako líbilo, že tady jsem to tady objevil, jak to tady vypadá, jak jsem si o tom čet. A asi mě to trochu i překvapilo, protože ta česká část je něco, jako jsem si představoval. Že to je takový jako jiný a jsou tady Češi a Poláci, dejme tomu taky. Máte tady tamhle, dnes to teďka vidět, jak český, tak polský názvy. No to je takové to soužití těch národů. No takže tady ta česká část je fakt taková jako mezinárodní, nebo česko-polská část. A ta polská část, ta je vlastně jenom polská část. Tam jako, taky se tam dali najít nějaký český nápisy, zvlášť třeba na nádraží a tak dále. Ale obecně moc ne, tam byly spíš hlavně jenom polský, jo, tam ta mezinárodnost tak úplně nebyla, to bylo fakt Polsko. Což nebylo nic špatného, popravdě já jsem byl vlastně rád, jsem si takhle připomněl, že jsem po roce zase byl, nebo po necelém roce v Polsku. Tak vlastně jsem byl rád, že jsem platil zlotýma a mluvil polsky a tak dále, biedronka, všechno možný, žabka na každém rohu. Jo, všechno super, rád jsem si to připomněl, ale bylo to fakt jako Polsko, jo. Jo, taky ty památníky padají hrdinům, zdují se ty války všude možně a to. Když to tady je to fakt takový jako specifický pohraní, nebo soužití těch obou států. Tam v tom polském Těšíně to úplně tak nebylo. A to bych se nedozvěděl, kdybych sem nejel. A proto jsem rád, že jsem sem jel.